Vítejte u pravidelné nedělní bleskovky. Když se řekne ovoce, vybaví se nám dobře známé jahody, maliny, borůvky, jablka nebo třeba citrusy. Po celém světě však můžeme narazit na mnohem více druhů a některé ovoce se k nám do Česka vůbec nedostane. Pojďme se podívat na 5 druhů ovoce, které možná ani neznáte. Na 5. místě máme červené banány. Když strávíte nějakou dobu v tropických zemích, brzy si začnete uvědomovat, že na světě je mnoho různých druhů banánů a nemusí být všechny jenom žluté. Nad všemi druhy vyčnívá jeden z nich právě svou jedinečnou barvou. Červené banány můžeme najít ve státech jako je Kostarika, Jamajka, Kuba nebo Kamerun. Obsahují více vitaminů C a D než klasické žluté banány a jsou bohatší na beta-karoten, draslík a vlákninu. Na 4. místě je tamarilo. Pokud jste jedni z těch, kteří preferují kyselé ovoce, pak tamarilo může být právě pro vás. Věřte tomu nebo ne, ale tohle ovoce je příbuzné našim rajčatům a chili papričkám, ovšem jeho chuť je totálně odlišná. Ve skutečnosti chutná spíše jako passion fruit a právě proto je hojně využíván k výrobě desertů a zmrzlin. Tamarilo se pěstuje především v Ekvádoru, Peru, Kolumbii, Argentině a Bolívii. Na 3. místě je sapote. Tento zástupce pochází ze stromů původem z Kuby a některých částí Mexika. Existuje více variant tohoto ovoce, ovšem nejpopulárnější z nich se přezdívá mamí. Ovoce je nyní velmi populární v Karibiku a také na Floridě. Je vhodné na přípravu koktejlů a desertů, milkshakeů, smutí a marmelád a samozřejmě zmrzliny. Z pecky je pak možné vylisovat olej a použít ho jako mýdlo, anebo jakožto aromaterapeutické produkty. Na 2. místě je finger lime. Dobře, i my se přiznáme, že když jsme poprvé viděli tohle ovoce, mysleli jsme si, že se jedná o nějaké podivné rybí jikry, vajíčka anebo něco takového. Jedná se ovšem o ovoce původem z Austrálie a ty malé vajíčka, když prasknete, chutnají zhruba podobně jako citron. Někteří ho přezdívají limetkový kaviár a používají ho jako dekoraci těch nejluxusnějších jídel. A na 1. místě je halafruit. Halafruit vypadá jako nějaká podivná věc z vesmíru. No, tohle ovoce je ovšem původně z Havaje a Austrálie. A někteří ho jedí rádi syrové, jiní ho zase vaří. Když lidé popisují chuť halafruit, většinou je přirovnávají k námi dobře známému mangu. Také se říká, že listy halafruit mají léčivé účinky. Tak co? Znali jste některé z dnešních zástupců ovoce? Nebo jste některé z nich dokonce už ochutnali? Dejte nám vědět dolů do komentářů.